Máte pocit, že vás v rámci cyklu pravidelně zhruba v jeho polovině bolí břicho a někdy možná i nesnesitelným způsobem a že se to opravdu netýká menstruace? Vítejte v klubu, dneska si o tom povíme něco víc. Ano, opravdu existují i bolesti, které se netýkají menstruace a přesto se týkají vašeho menstruačního cyklu. Já si pamatuju, když jsem o těchto svých bolestech poprvé mluvila před svým už teda bývalým gynekologem, tak on mi na to řekl, no vy jste jako přecitlivělá, jo, tak já vám stejně jako se na to podívám, uděláme sono, jo, pak mi řekl, že tam jako nic není. A vlastně jsem odešla domů s tím, že jako se mnou něco divně. Tak vězte, že pokud máte podobné příhody, tak s váma opravdu není nic v nepořádku. Ono se to celé vlastně týká velmi krátkého období, zhruba uprostřed vašeho cyklu, tomu se říká ovulace. Takže pokud máte třeba 28 dní cyklus, tak 14. den zhruba plus minus hodiny většinou přijde ovulace. A těsně předtím zpravidla v jednom vaječníku dozrává vajíčko a to vajíčko dozrává v něčem, čemu se říká grafův folikul. Ten grafův folikul je vyplněný spoustou různých buněk, taky tím vajíčkem, které je tam jako u stěny trochu. A taky se vlastně jako vyplňuje postupně tekutinou, mezi těmi folikulárními buňkami přibývá tekutina. No a tahle tekutina může být ten zdroj vašich obtíží, protože ona vlastně může tlačit, jak se to zvětšuje, celé to tělísko, tak vlastně může tlačit na okolní stěny a pokud jste dostatečně vnímavé a citlivé, tak opravdu můžete na jedné straně břicha, podle toho, který vaječník bude ovulovat, cítit výraznou bolest. Tak jako může to být bolest, která je skoro větší než ty bolesti, které míváte před menstruací, to je paradoxní. Je to zvláštní, může vám to znepříjemnit klidně celý den. Ty bolesti se mohou týkat zhruba 24 hodin před ovulací. A já, protože se mi to děje docela často, mohu říct, že jsem vyzkoumala jednu metodu, jak si s touhle situací poradit. A to je výrazně zatížit břišní svalstvo. Ono to samozřejmě má spoustu příjemných vedlejších efektů. Sformujete si břišní svaly, že jo, trošku si zaposilujete. A ono, když se do toho trochu opřete, tak je určitá pravděpodobnost, že ten grafův folikul prostě rupne o něco dřív a vy máte pokoj a klid a můžete si zase užívat svůj život tak, jak chcete. Takže doufám, že si nepřipadáte divně, pokud máte jiné než menstruační bolesti uprostřed cyklu a že hol příště přidáte trošku fitness nebo nějaký cvičeníčko, nějaký sedilehy, schyby a tak podobně. A že když to hold nepůjde, tak chvíli počkáte a budete vědět, že za pár hodin je to dobrý a že se vlastně až tolik nic moc neděje, kromě toho, že jste prostě citlivé a ona to je vlastně výhoda být o něco citlivější, protože díky tomu můžeme prožívat spoustu zajímavějších věcí a být vlastně i v sexuálním životě mnohem vnímavější. Takže ovulaci zdar, grafovým folikulům možná ještě o trochu víc. A užívejte si svoje cykly. Mějte se krásně. No tak ten je. Ježiš, ten je krásný. Jsem ještě no, ten byl krásný. A ještě jak si tak jako. No. Kvůli tomu mu říkají ty Slováci třeba sopak dělka. No tak ten je dost.